zdravíme, nacházíme se v Ostravě, u Globusu, tady je Ostrava Plesná. Tak. Je tady cirkus Humberto, máme za sebou půlku představení a co bys k tomu dodal? Takže tu má nový program Bez hranic, že? Přesně, bez limitu, ne? Nebo někde. Hej, to je jedno, jestli to řekneš anglicky nebo česky. To je jedno, každopádně je to nový program, našlapnutý. Určitě doporučujem se přijít podívat. Tak. Do kolika toho je? Do 17. Do 6. Už ani nevím. Určitě to uvidíte pod videem. Ne, to bude nějak až do konce měsíce. Určitě to tam doplníš pod video. Každopádně určitě je tady na co se zajít podívat. Je to fakt namakaný program. Fakt dá se říct, to nejlepší, co můžete v Česku asi vidět. Ne, že by ostatní byli špatní, ale jakože fakt, stojí to za už to má dlouhou generaci. Stojí to za prostě. To, má to velkou generaci a přijďte se určitě podívat na tento program. Tak. Takže zatím se mějte a uvidíme se nějaký videjka. Close your eyes. Ten tu sedí, asi nevím proč. Co? Nechci mě? V cirku se, ne? Aha. V jakém? Dneska. Velik. Ten to mám napsaný. Dokonce umí i ten chlapec čít. Podle čeho jsi to poznal? Napsané. Já. Těšíš se na představení? Proč si myslíš, že jsem ušel? Na pivo, ne? Kde? Klidu sedět na pivě. Na pivač. Tak. Lepší než fotbal turnaj. Dobrá, no. Ty mi ještě do toho na to dodat? Zatím není co, ne? No, uvidíme, jak to bude představení. Uvidíme, jak to vidíme. Tak. Zdravíme vás diváci opět, už jsme teď teda po konci programu,
a co nám na to řekneš. Mně se to teda líbilo, bylo to super, určitě to všem doporučuju. A ty? No, co jsem se divil, akorát bylo to super, ale co jsem se divil, tak tam byly 3 medvědy, ne, kdysi. A teď už tam byl jenom jeden, na 2 minutky, na 3 minutky se tam ukázal. Jako, no, ale jako fakt bylo tam všechno, namakaný program. A to, u tohohle jsem se zadivil? Nenudil jsem se po celou dobu, fakt super, byli jsme i v tom, že? Co? Jak půl v plotě. Jo, tam fakt nesou super, fotky, super, ne? Super, doporučujeme. V tom ringu, no, boxerském. Zatím ještě nevíme, to je do konce měsíce, myslím nějak, tak tady se můžeme podívat. Tam to je napsané, do 1. června. Takže máte šanci ještě to tady tisíckrát navštívit. Dneska je? Dneska my to určitě ještě jednou otočíme, my to ještě příští víkend určitě zajdeme, jinak super. Tak. Parádní, parádní. Víc nemám slov, než říct, že to je dobré. Takže určitě dojděte a běžte se podívat, jaké to je tu představení. Fakt stojí to za to. Nové. A tak, takže stojí to za to. Zatím se mějte. Čau.